otáčíš se červený jak hráčíš. V jedné jediné růže Saxano kouzely mnohem víc. Táňo, klidnej výraz. Ano, jak se ti čaruje? Čaruje se mi docela dobře, děkuji za optání. Těšíš se na oheň? Pro Krista pána. No doufám, že se mu vyhnu. Bojíš se dětí? Takhle velkých? Jo. Takhle malých? Ne, ty zašlapuju. Tak jo, takhle ti děkujem za rozhovor. Ty zač. No tak to ne, takhle by to nešlo. To by neprošlo. No a klapka. Táňo, Ano. Ahoj, jak se ti straší? Jak se mi co? Jak se ti straší? Já nestraším. Já prosím pěkně, a to bych ráda na kameru řekla, já nejsem strašidlo. V žádném případě nejsem strašidlo. Já zdobím. Očarovávám, ale v žádném případě nestraším. S touhle ženskou já rozhovor nedělám. A je to. A dost, to už stačí. Tam máš toči.